Dneska se podíváme na nejhorší konflikt v dějinách lidstva, ale z trochu jiné perspektivy. Řekneme si o 15 málo známých faktech z druhé světové války, o kterých většina z vás asi ještě nikdy neslyšela. A pokud jste je již někdy slyšeli, tak vaše nejhorší známka z dějepisu ve škole byla asi 1 s hvězdičkou. Nyní se pohodlně usaďte, doneste si jídlo a pití a jdeme na videjko. Fakt číslo 1. Fanta. Možná si říkáte, co má společného limonáda Fanta s druhou světovou válkou. Tato oblíbená limonáda byla totiž vynalezena v nacistickém Německu. Kvůli embargu na dovoz sirupu pro výrobu Coca-Coly, uvaleného v roce 1940, se rozhodl doktor Schättlich vytvořit nový produkt pro německý trh. Využil k tomu suroviny, které v tu dobu byly v Německu k dostání. Takto vznikla značka limonády, která je nyní k dostání snad v každém venkovském obchodě. Druhý fakt. Mírová smlouva. Po porážce Německa v květnu 1945 vpadla vojska Rudé armády do japonského Mandžuska a na Kurilské ostrovy, aby tak pomohli spojencům porazit říši vycházející o slunce a vyřadit posledního protivníka. Po schození atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki Japonsko konečně kapitulovalo. Ovšem do dnešních dnů nemá Rusko s Japonskem podepsanou mírovou smlouvu. A to kvůli sporům o Kurilské souostroví, které jsou pod ruskou správou. Japonci požadují navrácení ostrovů, a to konkrétně Shikotanu, Konaširu, Iturupu a Habomajských ostrovů. To ovšem Rusové odmítají. Toto je důvod, proč Rusko nemá s Japonskem 78 let od konce války stále podepsanou mírovou smlouvu. A je to také velká brzda ve vzájemných vztazích těchto dvou států. Třetí fakt. Nacisté a gilotiny. Gilotina. Popravčí stroj, který byl hojně využíván během Velké francouzské revoluce a jenž nesl jméno velkého příznivce a propagátora tohoto stroje, doktora Josefa Ignáca Gilotina. Byl též velmi oblíben i nacisty. Během 12 let nacistické hrůzovlády bylo právě gilotinou popraveno 2krát více lidí než během celé Velké francouzské revoluce. Jenom v Pankrátské věznici, tenkrát přezdívané jako Pankrátské sekinárně, bylo mezi lety 1943 až 1945 popraveno tímto přístrojem 1075 lidí. Čtvrtý fakt. Moskva. Kdyby se tenkrát v zimě roku 1941 podařilo Wehrmachtu dobít sovětské hlavní město, tak Hitler již měl jasno, co chce s Moskvou dále udělat. Všichni obyvatelé měli být zlikvidováni kvůli eliminaci hrozby, že by se v německé okupační správě pro východní Evropu začala tvořit hnízda bolševického odporu. Celé město mělo být také zaplaveno a na jeho místě mělo vzniknout umělé jezero, které by dle vůdcových slov smylo špínu bolševismu. Pátý fakt. Příliš věrní japonští vojáci. Během bitvy o Filipíny zůstal japonský poručík Hiro Onoda a další 3 japonští vojáci na ostrovech. A i po kapitulaci jejich země stále pokračovali v partyzánském boji. Letáky, jenž často nacházeli, které ohlašovaly kapitulaci Japonska, považovali za americkou propagandu. Pouze jeden z nich jim nakonec uvěřil a v roce 1949 se vzdal. Hiro a 2 zbylí vojáci pokračovali v činnosti a sabotovali filipínské budovy. Oba z Onodových spolubojovníků padli při přestřelkách s filipínskou policií. Hiro se vzdal, až když na Filipíny přiletěl z Japonska jeho bývalý velitel, který si oblekl svou starou vojenskou uniformu a propustil Onodu ze služby.
Skupina poručíka Onody měla na kontě asi 30 mrtvých Filipínců, policistů i civilistů, ale vzhledem k okolnostem, že byl přesvědčen, že ještě byla válka, mu byla prezidentem Filipín udělena milost. Je to až neskutečné, že bojoval za vlast ještě 29 let po její kapitulaci. 6. fakt. První koncentrační tábory. Téměř každý ví, že nacisté využívali pro uklizení politických vězňů a později i dle jejich ideologie nečistých ras velikou síť koncentračních táborů. Ovšem už méně známé je to, že první koncentrační tábor byl postaven již v roce 1933, tedy v roce, kdy se nacisté v Německu chopili moci a stále ještě 6 let před vypuknutím války v Evropě. Byl to nechvalně známý koncentrační tábor Dachau v jižním Německu. Sedmý fakt. Hitlerův nevlastní synovec. William Patrick Hitler byl synem Adolfova nevlastního bratra Aloise Hitlera mladšího. Narodil se v Anglii v roce 1911. Po nástupu jeho strýčka Adolfa k moci v Německu se rozhodl využít příležitosti a přestěhoval se do Německa. Hitler mu dal práci v Reichskreditbank. Poté pracoval jako prodejce aut pro automobilku Opel. Ovšem William stále nebyl spokojen se svou prací a požadoval po strýci lepší zaměstnání, jinak poskytne kompromitující materiály o jejich rodině. Adolf se rozhodl, že svému synovci poskytne lepší práci, ovšem za to, že se zbaví svého britského občanství. William vycítil nekalost ve strýcově plánu a rozhodl se odjet zpátky do Anglie. Když začala válka, tak se zrovna William nacházel ve Spojených státech na přednáškovém turné a byl nucen v Americe zůstat. V roce 1944 po podání speciální žádosti americkému prezidentovi Rooseveltovi se dokonce připojil William Patrick Hitler k námořnictvu Spojených států a přispěl válečnému úsilí proti jeho strýci. 8. fakt. Britská královna. Nyní již zesnulá královna Spojeného království Alžběta II. Také pomáhala válečnému úsilí Velké Británie, a to konkrétně jako mechanička a řidička u ženského pozemního pomocného sboru, kde se cvičila v řízení a údržbě nákladních vozidel a dosáhla funkce mladší velitelky. Fakt číslo 9. Muzeum zaniklé rasy. Další z vůdcových plánů po skončení války bylo vybudovat muzeum zaniklé rasy. Ano, jednalo se o muzeum židů a měly v něm být umístěny všechny židovské artefakty, co by nacisté pozbírali po celém světě a přivezli do Třetí říše. Takový trochu Indiana Jones na ruby, nemyslíte? Desátý fakt. Letci kamikaze. Když se řekne slovo kamikaze, tak si většinou představíme japonského pilota, který ve svém stíhači Mitsubishi Zero, plně naloženého výbušninami, míří plnou rychlostí vstříc americké lodi, do které naráží a způsobují značné škody nebo dokonce i potápí. Ovšem pravda je taková trochu jiná. Většina z pilotů kamikaze zemřela zbytečně. Pouze jeden z 9 pilotů totiž úspěšně zasáhl svůj cíl. Ostatní byli buď sestřelení, anebo se netrefili do lodě a narazili na hladinu oceánu. 11. fakt. Eiffelova věž. Po pádu Francie
se přijel do svých nově nabitých území podívat i samotný říšský kancléř. Francouzi, byť poražení, ale stále odhodláni jakýmkoliv způsobem Němcům uškodit, při zjištění, že má vůdce navštívit Paříž, schválně rozbili výtah na Eiffelovu věž, aby v případě její návštěvy musel jít pěkně po schodech. Tomu se říká odboj. 12. fakt. Jeden ročník sovětských mužů téměř přestal existovat. Východní fronta druhé světové války, kde se střetli dva titáni, Německo a Sovětský svaz, byla známa svojí mimořádnou intenzitou a krutostí bojů. Svědčí o tom i fakt, že 70% sovětských mužů narozených v roce 1923 se konce války nedožilo. Důležité je zde i zmínit to, že ne všichni tito muži zemřeli kvůli bojům, ale umírali i kvůli hladu anebo dětským nemocem ještě před válkou. Celkový počet mrtvých způsobených válkou se tak může pohybovat kolem 40–50%. Ovšem jenom představa, že téměř celý ročník mužů se nedožije svých 23. narozenin, je děsivá. 13. fakt. Bengálský hladomor. Bengálsko je oblast Indie, která během období druhé světové války spadala pod britskou koloniální správu. V roce 1943 z důvodu nepříznivého suchého klimatu, problémů s dodávkami potravin a špatného hospodářského řízení ze strany britské vlády vznikl hladomor, při kterém zemřelo mezi 2 až 3 miliony lidí v Bengálsku a okolních oblastech. Britská vláda rovněž upřednostňovala vojenské potřeby a export potravin před zabezpečením dostatečných zásob pro místní obyvatele. 14. fakt. Malinká americká armáda. Když v roce 1939 vtrhli Němci do Polska a začali tím válku, měl Wehrmacht k dispozici 2,7 milionů vojáků. Americká pozemní armáda měla tehdy k dispozici pouze zlomek tohoto čísla, a to konkrétně 180 000 vojáků. To bylo tehdy méně než Portugalsko a pouze trochu více než Bulharsko. Na konci války, v roce 1945, již ale byla americká armáda astronomicky větší a čítala 8,3 miliony aktivních vojáků. 15. fakt. Nutella. Italským vojákům se na frontách druhé světové války nějak zázračně nedařilo. Ale italským cukrářům na domácí frontě se dařilo o to lépe. Byl to právě italský cukrář Pietro Ferrero, jenž během války experimentoval s levnějšími náhražkami do čokolády a používal na místo kakaa lískové oříšky. Po válce v roce 1946 začal takto upravenou čokoládu vyrábět. Po několika dalších úpravách receptury v průběhu let se z ní stala lísko-oříšková pomazánka, tak, jak ji teď všichni známe. Dá se říct, že bez války by nebylo Nutelly. To bylo k videu vše. Pokud se vám líbilo, dejte vidět do komentářů a klikněte na tlačítko odběr, like a sdílejte video dál. Budu vám za to velice vděčný. Děkuji vám samozřejmě ještě za váš čas a doufám, že jste se alespoň něco nového dozvěděli. Jestli se na něco ohledně videa chcete zeptat, pište do komentářů a rád vám odpovím. Za mě to bylo vše a těším se na vás u dalšího videa.